Πώς να κοιτάξει μια τραζάτσα. Να βρει. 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 Να Už je to tři hýsení, když už to plány a ještě nás vězat. Takže, jak se pojádá nejvíc vyvolení? No, pane jaka, je nejméně? Ne, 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 se slyším. Takže to je, za co je vleče jedu? Aha, takže vlečka tady. Jo, takže to bude jako jednoduchý pán. To zabijeme a je to. Takže, cíl si vedem. Pojdíme. Ne, pojdíme. To je všechno si říct, nesli? Komo? Really? Hey, ne, to nejsi. Ty krásný, že se zvědomí tak. Super. Kdo to zase zabije? Zase nebojí. Dobrá. Tři. Co já? Jestli vlastně je tak kamera. Já tačí o nás. Se jenom taky celé zkusí. Za Michael Schmidtovým i Jamesu. I jsem se věnoval, tak já pojďám. Jo? Ani věnuji. Joj. To? Rychle ten. Zapisník. Škoda. Tak to sobě. Čestno. Takže volný musí je kapelné. Skladám se. Takže si rožím se jedu v čáli, jak se... Co já, když se jdu v duše? A duch já prostě... Já jak se jim jim tu cunice, jo, víš? A ty vidíš duše? Jak se u té fáze spájí, tak ten plynej se tak navol, že se ale neplynej, protože musím tady s tím, musím vzíkat vět. Fatom, duši mají. Když je to šel, čo je ta duše, tak ji má ráda. Já, že se to přijatel. Když mají mějáků, ale to skvělej maček. Jo, asi tu kájou. Ty musíš pojistit, kurva.